Leitungswasser oben LPG Kuhstall oben. Ich gehe mal. Naja, kann ich im Leitungswasser bis zum Fahrt? Gut so, Fische. Gut so, Fische. Se podíváte doprava, tady 2 metry nad vodou, tady je hlava želvy. Tady z boku je dírka, to je oko. Hinten 2 Meter hoch, Schildkröte vor. Augenbraunnase. Nahoře dáte vecher, pivo, pojedete dolů, vidíte. Říkáte jen kum? Ne, mladá paní, už jste to dofotila vzadu. Tak si vypojte tady ten strom. Speciálně šlechtěný australský smrek, kruste obráčeně. Kuchyňka je v Austrálii, u města Melbourne, kolem jsou v Čechách na podzim květy. Teď se dívejte z fotoaparáty dopředu, kolega bude pouštět vodopád. Halo, fotoaparát píte. Ding so, ven vás fál, Niagara oben, ja? Magát Niagara automatik píte. Je to japonská technologie, česká šňůrka, voda teče z Německa. Internacionál vás fál, Japan, šest technologie, Čech, šest špagát, oben, čes vás. Internacional Wasserfalia. Hallo, Foto bitte, Wasserfalia. Ah! Mia Gara. Ah! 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 Ahoj. Hallo. Mia Gara. Oben Kaufland, Aldi, McDonald's, oben alles gratis. 30-40 minut pauze, kein Problem. No, tak. Tak, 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 t